Prej si odmítl Nine Club, aby si mohl jít k nám. Homies, family first, jak se hovorí, ne? Ty lidi jako v 90-kách, co stavili skateparky, museli brát hodně tripů. Cigoši nám to zobrali, no to byla velká doba vtedy. Jsem tam přišel, tam ty kurvy všude. Tam jsem se prvýkrát najebal. Dobré pervity, no. Já jsem mu viděl otvorenou hlavu, otvorené rameno, já si to doteraz pamätám. Co byl ten konec toho primitivu? Že teraz prostě, alebo odjídeš. Si představ, kdyby tohle udělali Maťovi, vole, jak tam rozstřílí, vole. Takže já jsem odešel prostě 4 roky dozadu, lenže o tom nikdo neví. Mě na Evropany úplně serou. No. Já si nemyslím prostě osobně, že Paul má posledné slovo. Jsi prostě nejlepší. Lešek Semelka, pičo. Lepší než já.